Tak, no. Ostatnie. Druhou nožičku, tak. No. Tohle našeho ne, ještě nejdeme. Vydrž ještě chvilku, umejeme kozíček, neboj se. No počkej, Betinko, Mirka tebe umeje. No. No Mirka tebe umeje, no neboj se. No jo, šikovná, Betinka je šikovná. No jo. Buď tam, ty zločinče. Ještě umíme mamičku, víš? No, já vím, že to nesnášíš. No, počkej, neperte se mnou, jo? Neperte se, musíme palíčky vytřít. No, ještě pomalinku. Ne, Betinko? No vy, jak bych chtěl, to nemá kvůli. Máme koupaliště. Já vím, že to nesnáší, já to vím. No. A je, ano. Ona to nelíbí. Betinko, nevím, jak je to možné, a z tebe větší štína. Tobě ty kluky pouští černou barvu. Nebuď tam strašná. Ale už to má za sebou. No vydrž, kurvočko. Betinko, zvedni, Betinko. Tak. Ale musí se otřepat, ne, že jako Lisa. No, to víš, ta udrží se neškodí Betince. Že ona už to má za sebou. Mama. Maria, je. Tak jdi na pračku. A počkej, až to trochu okrape. Jo. No je. Ja. Zůstaň, Betinko. Líza kouká. Betinko, nedrhej. Tak pojď, Lisku, jdeme. Jdem. Tak jdeme, pojď. No koupala se taky, no jo.
No taky se koupala Betinka. Počkej, Betinka. No, to je proti tomu oknu, bylo na hovno. Tak minut. To je Martin, jako na Martinkovo osuška. Ty byl malej, no.